Tak jo, ahoj všichni. Já jsem teda Petr Heinz, dělám v Shopsysu, spolu vyvíjím Shopsys Framework s klukama. Petr už o tom řekl více než dost. Moje přednáška se jmenuje Dobré testy, čisté testy. Naopak. Jsem trošku nervózní. Je to víceméně hlavně o tom, proč psát testy čistě. Už určitě jste všichni slyšeli dost o tom, proč vůbec psát testy. Já bych se chtěl právě speciálně zaměřit na čistotu kódu. Nejen teda v aplikaci, ale hlavně v jejich testech. Na začátek teda mám nějakou takovou malou rozcvičku, takže bych vás poprosil, zvedněte ruky všichni, kdo už někdy napsali nějaký automatický test. Jo, v to jsem doufal, většina. Kdo z vás se někdy setkal s tím, že mu testy spadly a on na první pohled vůbec netušil proč? Prostě jen tak spadly, taky dost lidí. A kdo měl někdy pocit, že mu testy akorát hází klacky pod nohy a nemá z nich dostatek užitku? Najde se někdo takový? Pár jich bude. Tak snad teda pomůžu vyřešit tady tyhle ty problémy, alespoň nějakým drobným naťuknutím. První, co bych rád zmínil, je, jak vlastně testujeme Shopsys Framework. Máme 5 nějakých základních vrstev testů. První, ta nejzákladnější, to jsou unit testy, jednotkové testy. Používáme to framework PHP Unit, který pravděpodobně používá i valná většina z vás. Jsou to ty testy právě jako nejjednodušší, které testují tu nejmenší částečku, která je možná. Jsou laciné na spouštění, takže se spouští skoro furt. Druhá část jsou databázové testy. Ta už je trošičku náročnější, protože je třeba přeci jen buildit databázy, je třeba udržovat nějaká demonstrační data, ať je to vůbec na čem testovat. A to spouštění už zabírá trošičku víc času, ale furt je to docela rychlé. Třetí takovou vrstvu máme crawler testy. To není nic jiného, než že to víceméně získá veškeré routy, veškeré URL, na které se dá dostat, zkusí se na ně připojit a ve chvíli, kdy to dostane správný HTTP kód, jak za přihlášeného, tak za nepřihlášeného uživatele, tak to řekne, že je všechno OK. Ve chvíli, kdy to spadne, tak zahlásí chybu. A tyhle ty testy jsou báječné v tom, že jsou extrémně levné na psaní a přináší strašně moc muziky. Protože ve chvíli, kdy někde uděláte chybku, že se vám třeba nezobrazuje nějaká nepodstatná stránka, kterou moc často neprohlížíte, nemáte ji pokrytou nějakými speciálními testy, co já vím, nějaký kontaktní formulář někde v CMSku, tak crawler testy to jsou schopné odhalit bez toho, aniž byste toho museli příliš mnoho napsat. Další, co máme, jsou akceptační testy. Na to používáme Codeception a Selenium. Přímo to jede ve webovém browseru v Chromečku. Je to skutečně, jako kdyby to proklikával člověk, takže když si ten scénář jednou napíšete, tak potom můžete propustit 1, 2 testry nebo jim dát nějakou rozumnější práci. Je to senzační v tom, že opravdu to projde ten celý scénář end to end a pokud je tam nějaký velký zádrhel nebo libovolný problém, odhalí to, spouští to veškeré JavaScripty. Problém je, že to je poměrně drahé na spouštění. Často to proklikat trvá dlouho a potřebujete to mít na nějakém webhostingu. A poslední, nejdražší záležitost, co se týče běhu těch testů, jsou performance testy a ty spouští vlastně aplikaci při nějaké větší zátěži, s nějakými většími množstvími záznamů v databázi, abychom zjistili, jestli nějaká úprava, kterou jsme právě udělali, jestli neměla nějaký značný performance dopad. Těchto vlastně 5 nějakých úrovní nám poměrně dobře testuje aplikaci a pomáhá odhalovat problémy. Automatické spouštění máme zajištěno na integračním serveru, takže i kdyby si to programátor u sebe lokálně nespustil, protože je líný, nebo protože mu něco nešlo, nebo měl nějaký problém, tak je to testováno za něj
a všechno se děje automaticky při každém pushi. To bych teda zmínil k úvodu. Další věc je, co považuji za nějaký dobrý test, co by měl takový správný test řešit, co by měl dělat. Test by měl v první řadě padat. Zní to zvláštně, ale je to tak. Pokud vám test nepadá, je něco špatně, protože asi netestuje nic důležitého nebo pořádně rozbitelného. Měl by testovat jednu věc, když změníte chování v této věci, měl by spadnout, říct vám proč, a když upravujete něco jiného, někde jinde v aplikaci, tak by neměl být natolik křehký, aby ho nějaký drobný refactoring nějakým způsobem znefunkčnil. Takže by měl padat, ale zároveň by měl být dostatečně robustní. Měl by být napsaný tak, aby i po 2 měsících nebo po 2 letech člověk, když se na něj podívá, aby věděl, co, jak a proč testuje. Ve chvíli, kdy ten test píšete, tak vždycky víte, co, jak a proč testuje. Ale ve chvíli, kdy se na to podíváte za 2 měsíce a už to nevíte, už vám není jasné, jak ten test funguje nebo proč vůbec existuje, tak je někde trošku něco špatně. Jak už jsem zmiňoval, je důležité, aby když už náhodou ten test spadne, abyste věděli proč. Pokud vám spadne a vy se na to, jak jste někteří zvedali ruce, díváte a moc vlastně netušíte, tak vám ten test ve skutečnosti ani tak nepomáhá. Sice víte, že tam je někde problém, ale nevíte jaký. Nevíte, jak ho odalit. A stojí to spoustu času. Nespouštěný test je k ničemu. Takže test by měl být snadné a rychle spustit. Ideálně, když se to děje opravdu automaticky, i tak je dobré, když na to nečekáte třeba hodinu. Ale měl by být fakt do několika minut by měly být spuštěny ty základní testy a veškeré testy do několika desítek minut maximálně. Nějakým cílem není a priori 100% coverage. Nemusíte testovat vždycky všechno. Zásadní je, abyste měli ty důležité, ty kritické scénáře vždycky otestované. Pokud je pro vaši aplikaci něco důležitého, začněte testovat to. Nemá smysl mít otestované, jestli jde vkládat komentář ke článku, pokud nemáte otestované, že lze vytvořit článek. Teďka bych se zaměřil na nějaké základní fáze testu. Správný test by měl mít, nebo většina testů, takový typický test má 3 fáze. První je arrange, kdy test vlastně si nastaví veškerá data, získá potřebné třídy, namokuje něco, pokud je to vhodné. Druhá fáze je act, kdy provede tu akci, kterou testujete, provede tu klíčovou akci. A třetí fáze je assert, kdy ověří, že akce proběhla úspěšně. Tyto 3 fáze by měly být z kódu jasně patrné, měly by být oddělené nějakým způsobem, mělo by být vidět, co se děje kdy. Pokud vám třeba aserty se střídají s aplikačním kódem, tak je to nepřehledné a není úplně jasné, co je účelem toho testu. Jsme programátoři, takže je čas na zdrojáky. Podíváme se na nějaké testy přímo z Shopsys frameworku. Nechtěl jsem psát nic přímo pro tady tuhletu konferenci, ne, že bych na to neměl čas, ale člověk se nejlíp učí právě na těch praktických ukázkách, tak jak to skutečně je a co je v aplikacích třeba. Takže teďka se můžeme podívat na nějaký akceptační test, kde v administraci vyhledáme produkt podle katalogového čísla. Doufám, že to půjde dobře vidět i v zadních řadách. Je tady nějaká třída Admin Product Search Test, tak se v Codeception vlastně označují třídy pro akceptační testy. Dodnes jsem nezjistil, co to znamená, takže pokud někdo tušíte, co znamená cest, tak napište do slida, rád si o tom přečtu. Máme teda tady jednu funkci Test Search by Cutnam, která teda přijímá testera.
a prochází ty jednotlivé prvky tak, jak jdou za sebou. Na začátku řekne, co vlastně chce testovat. Chce vyhledat produkt podle katalogového čísla. Skočí na stránku admin, vyplní svoje přihlašovací jméno, vyplní heslo, aby se dostal do administrace, klikne na přihlásit, přepne se do katalogu produktů, klikne na rozšířené hledání, vybere katalogové číslo, potom vyplní do patřičného pole ono katalogové číslo a klikne na hledat. Potom se jenom podívá, jestli je ve sloupci s názvem Aquila pramenitá voda neperlivá, což je právě to, co by mělo odpovídat tomuto katalogovému číslu. Zmínil bych, že to je v demonstračních datech, která se vždycky před každým testem nahodí do databáze. A potom, což je poměrně důležité, spočítá všechny produkty, které to našlo a mělo by se to rovnat jedničce. Ve chvíli, kdyby tam ten druhý assert nebyl, tak my jsme sice nakrásně získali pramenitou vodu, ale nevíme, jestli to vůbec omezilo nějakým způsobem výsledky hledání. Protože kdyby to bylo na první stránce mezi 20 výsledky, tak by nám test nespadl a přitom jsme nic nevyhledali. Jak vidíme, není úplně jasné, kde je ta fáze arrange. Ta je víceméně tady, je to přihlášení se do administrace, kde je fáze act, což je samotné vyhledání, a kde je ta aserce, kde je ověření výsledků. Co děláme na ShopSys frameworku v akceptačních testech je, že si tvoříme page objecty, což je nějakým způsobem třída, která zastřešuje nějakou určitou komponentu z uživatelského pohledu a umožňuje nám manipulovat nějak tady s tímhletím kódem trošičku přehledněji. Tady vidíme vlastně page komponentu page object pro přihlášení do administrace. Má jednu jedinou metodu login, té předáme jméno a heslo a ono nás to přihlásí. Správné uživatelské jméno a heslo máme tady nahoře v konstantách. Pokud tady tohleto zkusíme použít, tak vidíme, že se nám kód poměrně zjednodušil. Celá ta horní část je pouze pod voláním jedné metody a page objecty jsou u nás autowairované. Takže to stačilo přidat do argumentů a vlastně systém to tam automaticky dosadil tak, jak měl. Co je výhoda podobných page objectů, je to, že je můžeme znovu použít v libovolných jiných akceptačních testech a pokud se nám třeba změní nějakým způsobem formulář pro přihlašování, tak to můžeme zase řešit na jednom místě a nemusíme se upisovat. Takže abych ukázal nějaké znovu použití v praxi, tak si zase vlezu zpátky do page objectu a vytvořím si tady jednu metodku navíc, ověření, že se přihlášení nepovedlo. Zjistím to tak, že najdu hlášku někde na stránce, přihlášení se nepodařilo a vidím, že jsem se dostal zpátky na úvodní adresu administrace. Kdybych to chtěl použít, můžu si založit třeba samostatný akceptační test pro přihlášení uživatele do administrace a máme tady 3 jednoduché metody. První, kdy se přihlášíme úspěšně a vidíme nástěnku. S nevalidním uživatelským jménem se přihlásit nedá a s nevalidním passwordem se taky přihlásit nedá. A takovéhle 3 vlastně akceptační scénáře jsme měli prakticky zadarmo. Jenom pár řádek textu. Když se vrátíme zpátky do našeho testu, tak si můžeme všimnout, že by se s tím ještě furt dalo něco dělat. Pořád je tam strašná spousta nějakých implementačních detailů ohledně filtrování. Takže je vám asi jasné, že si založíme další page object čistě pro rozšířený filtr produktů. Ten může vypadat třeba takto. Takový page object umí vyhledat, dostane se na stránku katalogu,
klikne na rozšířené hledání, vybere něco, co chceme, zadá do správného prvku něco, co chceme a klikne na hledat. A potom si vytvoříme 2 ověřovací metody. První bude na to, že jsme nalezli nějaký konkrétní produkt s jeho názvem a druhý je, že sedí vlastně počet výsledků. Když ho potom použijeme, tak se nám krásně zjednoduší kód. Máme tam jenom skutečně ten scénář tak, jak ho chceme. Přihlásíme se, něco vyhledáme, ověříme, že tam je akvila pramenitá voda a ověříme, že tam je jenom jeden produkt. A takhle vlastně krásně vidíme i ty 3 fáze, o kterých jsem mluvil. Tady je arrange, zajistíme, že jsme na správné stránce. Tady je act, vyhledáme, co chceme. A tady je assert. Ověříme, že akce proběhla úspěšně. Další záležitostí, na kterou bych se chtěl podívat, je pojmenování testovacích metod. Myslím si, že není úplně nezbytné, aby se testovací metody jmenovaly přesně podle metod, které testují. Myslím si, že je spíše zásadní ten scénář, tento očekávání, co vlastně by ta metoda měla dělat, co by se mělo stát. Mělo být skutečně jasné, jaký byl záměr testu a očekávání toho testu. Pokud s tím je problém, pokud je to těžké, pokud tam máte spoustu nějakých takových slovíček jako and nebo or, je možné, že jednoduše testujete příliš mnoho záležitostí v jedné metodě a můžete ji rozdělit do více. Je to takový fajn signál. A poslední věc, nebojte se dlouhých názvů. Každé slůvko v metodě navíc je lepší než slůvko, které by tam mohlo chybět. Není to samozřejmě vhodné přehánět, ale s rozumem se není třeba bát dlouhých názvů. Takže vzhůru do kódu. Podíváme se na test, vlastně unit test, jednotkový test výsledků metody pro přidávání produktu do košíku. Tady je ta metoda v třídě card service, která zajišťuje přidání produktu do košíku. Řekneme jí, do jakého košíku chceme vložit jaký produkt, v jakém množství a ona nám vrátí nějaký objekt výsledku, add product result, a nebo může vyhodit výjimku invalid quantity exception. Když se podíváme na to, co je vlastně add product result, tady vidíme jeho rozhraní, je to víceméně immutable data object, v konstruktoru dostane nějakou položku košíku, jestli je to přidání těch produktů, jestli to přidalo novou položku, nebo jestli to jenom editovalo stávající, protože když přidám, já nevím, přidám jednu vodu do košíku, který je prázdný, tak je to nová položka, ale když přidám jednu vodu do košíku, kde už mám 99 stejných vod, tak jsem jenom navýšil vlastně množství a nejedná se o novou položku. A další parametr, který z toho můžu získat, je přidané množství, což bude teda ta jednička. Teďka, když to chceme otestovat, tak chceme například v card service testu testovat přidání do košíku nějakého desetinného množství, což nepodporujeme, takže chceme, aby to nešlo, aby to vyhodilo výjimku. Pokud se nám nechce přemýšlet, můžeme to pojmenovat jako test add product to cart invalid float quantity, což je víceméně jenom metoda a název metody, kterou testujeme, a zatím nevalidní množství, nevalidní argument. Je to lepší než nic, to rozhodně, ale dalo by se s tím něco dělat. Nám se třeba osvědčilo, testuji, že nemůžu přidat produkt s desetiným množstvím do košíku. Ten název metody tam není úplně celý u sebe, ale mnohem lépe to popisuje scénář, který skutečně dělám. Nejde to přidat.
Podobně tady mám s nulovým množstvím. Nemůžete něčeho přidat do košíku 0, úplně stejné řešení. Teďka se můžeme podívat na něco trošičku složitějšího. Testujeme přidání nového produktu. To je právě ten první scénář, kdy přidáváme nějaký produkt do úplně prázdného košíku. Přidáváme tam ty produkty 2 a potom zjišťujeme, že teda výsledek ví, že ta položka je nová a přidali se ty 2 kousky. Když to chceme pojmenovat trošičku jinak, tak narážíme na extrémně dlouhý název, kde je tam právě to slůvko and. Označuje vlastně ten přidaný produkt jako nový a zároveň obsahuje to přidané množství. Co s tím můžeme dělat, je jednoduše to rozdělit do 2 metod. V prvním zjistíme, že se to označilo jako nová položka a ve druhém testu, který vypadá velmi podobně, zjistíme jenom, jestli ten výsledek obsahuje přidané množství. Podobně, když přidáváme něco už do košíku, který není prázdný, ale je s jednou položkou právě toho produktu, tak můžeme to pojmenovat test add product to cart, same product, ať je to vlastně jako doplněk k tomu new product, anebo to opět můžeme rozdělit do 2 samostatných metod. Opakované přidání produktu označí jako ne nové. Tady angličtináře možná trošku zmate not new, místo toho, aby to bylo does not mark. Zjistili jsme, že to does not, když je příliš daleko od new v názvu, tak se to člověku úplně nespojí, takže je lepší to dávat tady přímo nakonec k tomu, kde vlastně mluvíme o tom očekávání. Tam je to mnohem viditelnější. A tady je trošičku možná z prvního pohledu zavádějící název. Testujeme, že výsledek přidání do košíku neobsahuje předtím přidané množství. To je z toho důvodu, že víceméně záměr celého tohoto testu je to, že když se zeptáme na to přidané množství, tak nám to dá 2. Nedá nám to souhrnné množství toho zboží. To bychom mohli získat z cart itemu, kdybychom o tom měli zájem, ale v added quantity by měla být skutečně to množství, které se přidalo. Tedy ta 2. Ne třeba 3, jak by tomu bylo, kdybychom počítali všechny produkty, které máme v košíku. To je k pojmenování všechno. Teďka bych zmínil mokování. Mokování je víceméně technika, kdy máme nějaký komplexnější systém a chceme upravit část nějakého objektu, který je využíván způsobem, jaký je nám příjemný v testu. Nechceme, aby třeba něco sahalo do databáze, tak si namokujeme databázi tak, aby načítala data třeba z pole, které tomu dáme. Můžeme tady v chování takovýchhle objektů dobře řídit přímo z testovacího kódu a můžeme tak zjistit vlastně, ověřit správnou komunikaci mezi jednotlivými třídami, protože kdyby spolu komunikovali opravdu ty třídy, které spolu komunikovat mají, tak potřebujeme celou aplikaci a víceméně už se dostáváme k akceptačnímu testu. Navíc by tam bylo mnohdy obtížné zjistit, kde přesně je problém. Takže mokování nám usnadňuje nalezení problémů. Tvorbu takovýchhle moků je vhodné extrahovat buď do privátní metody, nebo třeba do nějakého samotné třídy, nějaké továrničky pro moky. Dá se to udělat. Jako vždycky podíváme se ještě na zdroják. Tady tentokrát ukážu databázový integrační test, což je vlastně test, který už má zbuilděnou databázi, má přístup k demonstračním datům, ale netestuje přímo end-to-end funkcionalitu, ale určitou část mokuje. Tady se konkrétně podíváme na přenosy z informačního systému, přenosy nového produktu. Jako první se podíváme na nějakou třídu web service.
která slouží k tomu, dáme nějaký požadavek a ona nám dá vlastně zdroj té odpovědi. Komunikuje se tam pomocí JSONu, takže dostane to resource těch JSONových dat a tím může ta aplikace dále načítat, dále je zpracovávat. Tady vidíme, jak se tvoří takový mock v praxi. Máme vlastně v testu přenosu produktů, máme privátní metodu, tak jak jsem zmiňoval, jmenuje se mock web service returning file resource a přijímá nějaký název souboru. Dobrý takový trik, který jsme se naučili s mockováním, nejenže v anotaci návratové hodnoty uvádět to, co to skutečně vrací, ale i tu třídu, kterou to mockuje. Ono se s tím potom v IDčku mnohem lépe pracuje. Tady teda využíváme mock builder, dáme tomu třídu, kterou chceme mockovat, zrušíme původní konstruktor, načteme si cestu k tomu souboru, kterým chceme nahradit to volání, nebo nahradit ten výstup jakoby té webové služby. Otevřeme si ho pro čtení a potom mocku řekneme, že ta metoda getResponseStream, kterou jsme viděli nedávno, vrátí právě ukazatel na soubor místo na data z webové služby, která nechceme používat, protože jejich webové služby můžou třeba někdy spadnout. Nám by kvůli tomu spadly testy, přitom my jsme nic neudělali špatně. Teďka se podíváme, jak vlastně do té testované třídy se takový mock dostane. Tady máme třídu, která vytváří fasádu přenosů, právě s mockovanou webovou servisou s nějakým souborem. Všechny třídy, které normálně transfer fasáda chce, si vytáhneme z kontejneru běžným způsobem. Jedinou věc, kterou tam nahradíme, je právě web service a tam vrazíme ten náš mock. Vytvoříme si mock a vložíme ho tam. Teďka se teda ta transfer fasáda začne chovat ve všech ohledech stejně jako v běžné aplikaci, krom toho, že data netahá z webové služby, ale z našeho souboru. To můžeme pak jednoduše využít v testu. Máme nějaký test přenosu produktů, má dva privátní vlastnosti, nějaký product transfer procesor, což je třída, která vlastně zaštiťuje práci s daty, která přichází a nějakým způsobem z nich buď tvoří nové produkty, nebo edituje stávající. A potřebujeme taky nějakou product fasádu, abychom si mohli získat data o produktech a něco reálně ověřit. Testovací metodu jsem pojmenoval test create product creates product. Zní to sice trošku absurdně, ale je dobré říct, že například tady tato metoda netestuje, jestli se vytvořil s konkrétním názvem, jestli se vytvořil zařazený do kategorií. Tady tyhle ty věci netestuje, testuje pouze, jestli se vytvořil produkt. Proto jsem to chtěl uvést v názvu metody. Použijeme tu metodu, kterou jsme viděli na minulém slajdu, dáme jí nějaký file name, který máme uložený v testech, vytvoříme si nějaký logger, protože ten je vyžadovaný vlastně metodou proces v transfer fasádě. Z něj taky můžeme potom vyčíst, kdyby v případě, že by to spadlo, tak proč to spadlo. Tady konkrétně ten logger víceméně jenom vypisuje na konzoli základní data a někam do log souboru vypisuje detailní data, abychom to potom mohli debugovat. Spustíme proces, tady je víceméně fáze act a tady je fáze assert. Vytáhneme si nějaké známé IDčko, které vlastně máme obsažené tady v tomto souboru, tady v tomto JSONu. Trošku škoda, že jsem ho tam neuvedl.
a zjistíme, že ta metoda nevrátila null. Takže produkt zjevně existuje a všechno je v pořádku. Zmínil bych pár rad závěrem. Testy nejsou nějaká povinnost jen, aby byla, abychom si odškrtli prostě nějaký určitý coverage a řekli si, máme napsané testy, jsme dobří programátoři a poplácali se po ramenou, ale testy jsou tady pro nás, potažmo pro vás. Měli by nám pomoct s refaktoringem, abychom mohli kód přepsat tak, aby se nám s ním dobře pracovalo a zároveň fungoval, což je vždycky dobré. Je vhodné začít testováním nejdůležitějších scénářů, které jsou kritické pro vaši aplikaci. Často jsou to třeba scénáře, ve kterých často narážíte na chyby. Pokud jste už 3krát opravovali chybu v nějaké komponentě, můžete si na ní napsat akceptační test. Pokud jste jednou našli nějakou chybu, můžete si napsat akceptační test, aby se už neopakoval. Pokud to jde, třeba unit test. Vždycky pomůžou demonstrační data, a to popravdě nejen v testech, ale i v jednoduchém rozjetí u nás třeba na stroji. Je vždycky dobré mít nějaká základní data, tak, aby vlastně ta aplikace dávala smysl, aby byla v nějakém rozumném stavu. Tahle data je samozřejmě třeba udržovat, ale je to určitě věc, která se vyplatí v dlouhodobém měřítku snad pro každou aplikaci, nejen pro e-shopy. Nebojte se vytvářet zvláštní třídy, zvláštní logiku pouze pro testy. Testy jsou skutečně tak důležité, jako je aplikační kód. Pravda, kdybych si měl vybrat jenom jedno, vždycky si vyberu aplikaci, ne testy, ale pokud máte aspoň trošku času navíc, testy je určitě vhodné psát a je vhodné je psát dobře, čistě, se stejným zřetelem na čitelnost jako aplikačního kódu. A taková moje rada závěrem, některé testy si zaslouží smazat. Pokud se k ním dostanete po strašně dlouhé době, nebo vám neustále a nevíte vůbec, co se v nich odehrává, pokud vám neustále padají a jenom vám hází klacky pod nohy a ještě vám nikdy s ničím nepomohli, je vhodné se zamyslet, jestli takové testy vůbec chcete. Neříkám smazat všechny, ale zamyslet se nad tím, jestli je vůbec třeba je v aplikaci ještě mít, jestli by náhodou nebylo vhodnější se bez nich obejít. Cílem není 100% coverage. To je za mě všechno. Díky za pozornost. A můžeme se pustit do vašich dotazů. Kdyby něco, máte tady e-mail, klidně mi můžete s něčím napsat. Díky. Taky Peťovi děkuju a teď se přepravíme na Slido. Ty jo, jste se rozjeli. A chceš si to třeba číst, ať tak jako nepředáváme, nebo mám ti to vždycky přečíst? Myslím, že to zvládnu. Já si to zvládnu klidně i přečíst sám. CEST je Codeception Test. Já jsem si to taky myslel, ale pak je tam ještě CEPT, což je víceméně totéž jako CEST, ale není to v objektovém zápisu, ale je to procedurální kód. Nevím proč. Připadá mi to zmatené. Každopádně myslím, že si právě vyhrál balíček od JetBrains. Tak pokud se nestydíš... To byl ty, Petře? Ne, jenom pro balíček. Je, ta taška svítila, teď, když jsi ji vzal. Tak gratuluju. Jak je to s tím ceptem, náhodou nevíš? Pak tady máme Miky. Jaký byl přibližně nejdelší název metody, co jsi kdy dělal? Nevím. Každopádně ve standardech máme tuším, že limit na řádek 140 znaků, nebo 160? 120? 120, já se čísla nikdy nepamatuju. Takže můžu slíbit, že nikdy nebyl delší než nějakých 110 znaků. Ale myslím, že byl i mnohem kratší. Nějakých možná 12 krátkých slov? Možná, nevím. Jak testuješ přesměrování mezi více doménami? To jsem nikdy úplně netestoval, se přiznám, ale náš
náš systém vlastně podporuje multidoménovost a integrační server taky, takže by to neměl být snad až takový problém. Myslím, že by to nějak šlo, ale nikdy jsem to neřešil, přiznám se. Tak pokud kluvy dorazíš na afterparty, tak můžeme se o tom klidně pobavit. Marek Gach se ptá, jestli testujeme JavaScript a jestli používáme BDD. Předpokládám Behavior Driven Development? Jo. Tak JavaScript aktuálně netestujeme přímo. Tady tohle je část, kterou teďka mírně prozkoumáváme, řešíme, jak by ho testovat šlo a jak by to bylo vhodné. Jediný způsob pokrytí vlastně JavaScriptu máme v rámci akceptačních testů, kde prostě aplikace nefunguje, pokud nefunguje i JavaScript. A BDDčko nepoužíváme. Kuba Pilář se ptá, proč login page se nejmenuje admin login page, když to přihlašuje do administrace. Takhle se to bude hádat s přihlášením na frontu. Kubo, máš pravdu. Co jsem tam neuvedl, je namespace. Ono je to v namespaceu admin. Takže to je tím. My máme všechny page objecty rozdělené do namespaceu front a admin. Neuvedl jsem to tam proto, že už i tak jsem ty kousky kódu musel horko těžko zkracovat a nějakým způsobem na ten projektor dostat, abyste si ho mohli přečíst. Takže namespace se tam bohužel nedostal. Zajda se ptá, jak testuju metody, které volají třeba datetime now, když potřebuju simulovat stav třeba při novém roce a podobně. No, částečně to testujeme, máme vlastní assert, assert datetime is close to, protože dva datetimey z aktuálního data nikdy nejsou úplně stejné, tak tam dáváme třeba nějakou rezervu 5 vteřin, ať ta aplikace to může porovnat nějakým takovým jako rozumným způsobem a testujeme to přímo takhle. Miky se ptá, co si myslíš o automaticky vygenerovaných testech v NetBeans. Přiznám se, NetBeans nepoužívám a celkově nějaká myšlenka automaticky generovaných testů, nevím, jestli se mi líbí, nikdy jsem to neskoušel. Možná, že to na některé use case dává smysl, ale přiznám se, že ani moc nevím, co to testuje. To budou asi jenom unit testy? Miky? Tak nevím. Roman Krhoviák píše... je tam tečka, já to vidím. Píšeš testy před samotným programováním nebo po? S čím máš lepší zkušenost? Zatím jsem psal testy před programováním pouze na nějakých workshopech TDDčka, se kterým jsem se ještě úplně nezžil, takže vždycky píšu testy po programování a mám s tím lepší zkušenost, protože je vpravdě jediná. Tomáš L. se ptá, kolik asi testů si napsal špatně, než si našel toto řešení? Zajímavá otázka, napsal jsem jich špatně dost a dokonce si myslím, že jestli tady budu stát příští rok, tak řeknu, že to, co jsem tady napsal, je špatně. A že určitě existuje nějaké lepší řešení, jak to psát ještě čitelněji. Ono, co si budeme povídat, všechno, co programuješ špatně a nějak jinak to jde líp. Ale je to vždycky dlouhá cesta a nemá úplně konce. A PCE se ptá, testujete, jestli jak zareaguje aplikace, když jsou v DB špatná data. Zajímavá otázka. Ne. Netestujeme. Možná bychom měli. Dobré k zamyšlení. Díky. Tak, děkuju.